Dobrý večer, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího premiérového dílu tohoto pořadu, který nese název KO Magazín a věnuje se bojovým sportům. Dnes se podíváme s reportážemi do pražského hotelu Hilton, kde probíhal takový výjimečný boxerský gala večer Evropa versus Asie. Dále se podíváme do Opavy, kde probíhalo severomoravské oblastní kolo boxu. Jako hosta přivítáme velmi vzácného hosta a tím je špičkový zápasník a milý člověk Vlado Idrány. Co se gymu týká, tak se pojedeme podívat do Xplore Fitness, kde je vlastně také gym, který shodou okolností vede taktéž již zmiňovaný Vlado Idrány. A na závěr se podíváme v našem KO magazínu do poslední rubriky, která nese název Extra Round a skládá se ze zajímavostí z české i světové bojové scény. Takže pojďme se podívat, jak to probíhalo v pražském hotelu Hilton na akci Evropa versus Asie. Yeah.
A mě je dnes velkou ctí u nás v KO studiu přivítat ikonu bojových sportů a tou je Vlado Jidrány. Ahoj Vlado. Ahoj. Ahoj. Vlado, co je s tebou? Zeptám se. Žiju, oddychuju, užívám si rodinný život. A ty jsi vlastně, mám pocit, že to je tak přibližně rok, se trošku z té bojové scény ztratil. Samozřejmě je to tvoje osobní věc, ten důvod, nebo ale víceméně našim divákům by si možná mohl naznačit, jak to, že už nejseš na všech těch billboardech, plakátech, galavečerech, kde jsi býval v podstatě velkou ozdobou. Nevím, asi jsem si tak nějak povedal, že nakolko ten život toho profesionálního športovce je naozaj sebecký, tak jsem si povedal, že tentokrát by som mohl ten čas viac venovať rodině. A tak jsem se na tu stranu uchýlil, jsem s dětmi, jsem s manželkou a užívám si ten život rodiny. V současné době se chci zeptat, a působíš stále na poli bojových sportů, alespoň nějaké funkci, pozici? Som jako trenér v Prahe, priamo v Prahe v Explore Fitness. A tam mám svojich zverencov, mám tam chlapcov, ktorí chcú normálne do ringu vstúpiť a reprezentovať. Takže som v tom stále, áno, áno. Komunikujem so svojimi trenérmi. Ešte som sa k nej nedostal toho leta, ale komunikujeme spolu a má to na pláne. No. A vzhledem k tomu, že vlastne sa veľmi hezky vyjadřuješ, pôsobíš takovým vyrovnaným dojmem, co taková manažerská pozice trošičku, promotérská, manažerská, trošku do toho obleku to hodit, a nebo tě baví stát v té tělocvičně a lapovat? Já jsem vyrastal skutečně v té tělocvičně. Já jsem vyrastal jako bojovník celý život. Nevím, či by som já správně zastával tu rolu toho manažera. Za skus to určitě stojí a aj jsem nad tím přemýšlel, ale mně je nejbližší ta práce s těmi lidmi a skutečně to, co vím, to, čemu rozumím, jsou ty bojové športy, je ten box, je taká jednotka, tam je tak najbližšie, tak tomu sa venovať a v tom pomáhať a zdokonalovať tých chlapcov. No. Nemůžu se nezeptat vlastně, vzhledem k tomu, že jsme se bavili, co teď děláš, jestli by si nechtěl třeba být v pozici manažerské a tak dále. Vlastně vůbec jsem se nezeptal na dost podstatnou věc. Uvidíme tebe ještě, myslíš, v ringu? Někdy? No. Je tady hodně gala večerů, kde by si jako mohl být velkou ozdobou. Já vím, že ano, no zatiaľ toto nechávám to zatiaľ spať, túto otázku. Nejak sa nehrabem, tak ako sa kedysi hrabal, chcel som byť všade, tak teraz práve že naopak, ako som už povedal, užívam si ten rodinný život, venujem sa viac tým deťom, rodine, ako som sa venoval predtým. Takže otázka toho ísť do ringu, mám 36, tak ono to môže ešte prísť. Nehovorím, že... Mladý kluk. Ja by som veľmi rád, určite. Stále to mám v sebe, cítim, že ten oheň horí, tak rád by som šiel do toho ringu ešte. Uvidím, jak čas ukáže. V súčasnej dobe vlastne probíhá mnoho návratú. Viz Lukáš Konečný no. Do ringu a tak dále. Ja im fandím samozrejme. Takže furt tam ešte môžeš sa zařadiť do toho. Dúfam, že sa toho dožijem, no, tak veľmi rád. Ja dúfam, že sa toho dožijú hlavne ešte. Ja už som na tom hůř. Vlado, vy ste sa vlastne s rodinou přestěhovali do Čech. Ano. Zeptám se, bylo to tenkrát jako ze sportovních důvodů nebo z nějakých osobních důvodů, nebo v podstatě žiješ už pouze tady, říkám to správně. Ano. Už 2 roky žijeme len tu. Športové důvody, ono ten šport se s tím nějak ťahal. Já bych skôr povedal, že to byly také ty osobné důvody, rodinné. Chcel jsem deťom dopriať viacej možností, aby mali v tom životě na výber. To byla taká ta hlavná myšlenka, proč odísť sem do Prahy. A toho sa aj držím v podstate. Ukázať tým deťom tie možnosti, aby si mohli vybrať, aby to nebolo len o niečom, ale o všetkom, aby mali naozaj na výber. To bola tá hlavná myšlienka, prečo ísť do Prahy. A ako sa ti žije u nás v Prahe? Žije sa mi veľmi dobre u vás v Prahe, ďakujem. No, tým Slovákom sa tady žije dobře více. Vícero. Takže zeptám se tě, vlastně žiješ tady, takže tě budu brát jako znalce už české bojové scény. Mm-hmm. Pohyboval ses na ní taky mnoho let. Jak by si zhodnotil současnou českou bojovou scénu? Já si myslím, že jako vlastně, co se týká bojových sportů, tak seš u toho, je to velmi na vzestupu. Jasně. Návštěvnost obrovská, medializace výborná, pořady, jako je náš pořad, jasne, třeba vznikají ja a tak dále. Já to strašně lubí. Já jsem velmi rád, že se naozaj toľko ľudí a že je toľko aktivity okolo tých bojových športov, lebo si to tí chlapci skutočne zaslúžia. Tak já jsem v tých bojových športoch celý život.
Ako si povedal, ja som začínal ako 9-ročný chlapec a odtedy som v tom stále. V ringu mám 22 rokov odboxovaných, tak tých zápasov je nespočetné, a to je cez 500 zápasov, čo mám ja za sebou. Před jakou největší návštěvností si vlastně zápasil ty? Že teď vlastně tady bylo 17 000 diváků v O2 aréně a tak dále. Já vlastně nejsem úplně, jsem se nepřipravil na tuhle otázku, to jsem teď jako jíval. Co si, já jsem nevím, toto jsem nikdy nějak nesledoval, že aká velká je ta hala, aká je tam velká návštěvnost. A měl jsi někdy zápas před úplně takovýmhle obrovským množstvím diváků, tak samozřejmě vím, tak že... Tak ono celkovo ten Tatněv v Kazani, tak on byl, tam bylo strašně veľa lidí, tam bylo naozaj, no já bych som to typoval na 4 až 5 tisíc lidí v té hale. Tak. Hele, a co říkáš vlastně, samozřejmě medializace, popularita bojových sportů je na vzestupu, jsme za to všichni rádi, je to dobré i pro sponzory, prostě pro organizátory a tak dále, vzniká velké množství bojovníků, nicméně je takový diskutabilní trash talk, vzniká tady, nebo je pro nás taková, bych řekl, trochu novinka. Co ty tomu říkáš? Protože já třeba tebe si pamatuju, z tvé strany nikdy žádný trash talk moc neprobíhal. Jednou si o někom řekl, to jsem zaregistroval, když je debil, tak je debil. To si pamatuju. Nevím. V nějakým rozhovoru jsem si dávno ještě díval, abych byl trošku připraven. Nicméně ten trash talk tady někde jako funguje. Myslíš si, že funguje, nefunguje? Co, jak ty bys ho zhodnotil? Já nevím, on ten trash talk je určitě o té komunitě, o té veřejnosti, která sleduje to dianie v té bojové scéně. Takže ťažko povedať, či to má taký ohlas tu v Európe, ako napríklad v tej Amerike, tam je vidieť, poviem úplný príklad, čo asi poznajú všetci, toho Conora McGregora, tak on teraz naposledy, čo ukázal s tým ruským chlapcom, či čečenským, odkiaľ bol ten chlapec, som neviem. Tak to bolo niečo neskutočné, on je takým spôsobom si zobrať niekoho do úst a takto poubražať všetkých. Ale k nemu to patrí, jo, no. Zrovna k němu mi to přijde, že tam už jako ten typ říkal, že mu soupeř sympatický. Akorát si myslím, že už to prekrasovalo ty hranice. No u nás trash talk, zažili jsme trash talk, asi Carlos Vemola je taký najčastější. Politista. No, čo potřebuje dopravu, tak nevím, já osobně jsem tomu fanda moc nikdy nebol, ale lidi, keď to verejnosť baví, tak proč nie? Asi taky můj názor na to. A ještě vlastně v současné době hejbou bojovou scénou trochu výzvy. Každý vyzývá svým způsobem každýho. Na to máš jaký názor? To mám rád. Výzvy, že někdo někoho tamhle z ničeho nic, úplně mimo mísu v podstatě kolikrát. Proč nie? Keď se na to ten člověk cítí a ten promotor ví, že to dobře predá, tak určitě ano. Tomu to fandím. Nech si podávají výzvy. Já těž čekám na výzvy. Bol žart. Nemrzí tě, že jsi vlastně si zápasil si v K1, v thaiboxu, pokud se nepletu, taky v klasickém boxu máš 28 zápasů. No. Nemrzí tě, že jsi ještě nestřihnul třeba MMA? Já jsem nad tím přemýšlel, ale tu země má zmaknutou vůbec, takže já keby som do něčeho išiel, tak určitě by som chcel sa cítiť v tom bezpečně. Tak ako sa cítim v tom postoji. Tak kým by som ja nezmakol tú zem, čo nie je otázka pár mesiacov, ale naozaj to, no bola by to dlhá príprava. Ale nehovorím, že nie. No, uvidím, ako čas ukáže. A myslíš si, že kdyby si byl 100% zdravý, myslíš si, že by si měl nějakou šanci uspět i podle těchto pravidel? To je naozaj ťažko povedať toto. Mal, nemal, to je... Tam v tom ringu, alebo teda v tej klietke, tam rozhodujú také detaily, že dopredu vyprávať o tom, ako dopadne zápas, neviem, nikdy to nebolo môjim štýlom vyprávať o tom, ako zápas dopadne, lebo predsa len veľakrát sa už ukázalo. Uvidíme. Že... No, presne tak. Je ti 36 teprv, tak uvidíme. Junior ještě. Na naší vlastně scéně, v MMA, které je samozřejmě na vzestupu, tak fungují nejvíce tři organizace, Octagon, XFN a GCF, samozřejmě pak je tady ještě Night of Warriors a tak dále. Jo. Nicméně, tebe se na to rád zeptám, protože tvoje názory působí tak jako velmi vyrovnaně a velmi, jo, tady není žádná agrese hned v prvopočátku. Řevnivost mezi dvěma oktagonami, organizacemi Octagon a XFN. Myslíš si, že jako... Je to na škodu, nebo to vlastně je dobře, že takhle jsou ty organizace dvě, nebo jaký na to ty máš vlastně vůbec tak názor? Tak já nevím, jako já to, keď se na to pozrím jako čisto z toho obchodného hlediska, tak ta konkurencia
zdravá konkurencia je veľmi dobrá, ono vytvára potom lepšie podmienky pre tých bojovníkov, keď tie organizácie sa snažia jeden druhého dohnať. Tak neviem, tak nevnímam to ako niečo špatné vôbec, teda ak je to zatiaľ čistá konkurencia, keď tam nie sú nejaké špinavé zakulisné ťahy, že áno. To. Do čeho my asi nevidíme. No, tam samozřejmě se třeba stane to, co se stalo teď, nebo stane, že jeden gala večer je v Brně a jeden je v Ostravě dne 16.3. Tam si myslím, že už to trošku jako pro toho diváka je opravdu škoda, jako jestli pojedeš do Brna nebo do Ostravy, prostě obojí nestihnout nejde. Tak v tomto případě to oni by mali být zase rozumní manažeri a obchodníci, aby vedeli toto prekuknúť. Nie? Takýmto spôsobom sa ještne doťahovať, tomu zase ja nefandím. No, to je, určite sú ľudia, ktorí by radi videli aj jedno, aj druhé. A tým, že to dajú blízko seba v ten istý večer. A myslíš si, že tie ostatní organizácie, Night of Warriors, Heroes Gate, GCF, že jako mají šanci sa vlastne na tom trhu udržet? Ja si myslím, že áno, určite. Myslím, jo, nemyslíš si ze svojho pohľadu zákulisního bojovníka, nie, že proste... Ja si myslím, že áno, prečo nie, však oni sú tu dlhé roky, zápasy robia dobre, tam to usporiadanie celého toho gala večera je vždycky na úrovni, tak ja si myslím, že sú ľudia, ktorí sú skalní, čo to radi navštevujú, tak prečo? Ja si myslím, že sa udržia a budem rád, keď sa udržia. Ja v to taky věřím. No. Vlado, ty máš dvě deti. Věnuj sa sportu? No tak, dcera má 12 rokov, tá nie je moc do toho športu, tá skôr tak do umenia, na kreslenie, modelovanie a tak. A syn má 7 rokov a ten chce športovať, ale zatiaľ sme na takej všeobecnej prípravke, nič konkrétne som nevybral ešte. A zeptám sa, jestli by si ty, ako otec, ktorý si tady říkal, jak sa chceš venovať rodine, což je samozrejme úctyhodné, schválil by si, aby sa tvúj syn venoval bojovým sportom? Nakoľko ja tie bojové športy poznám, tvůj táta to schválil, pokud já se nepletu. Můj táta to schválil. Skutečně tato otázka. Můj syn velmi rád boxuje. Chodí rád boxovat so mnou. Bravám ho na lapy, ale ťažko povedať. Nie, taká tá otázka, kdyby som ja mal vystrojiť svojho syna do ringu. Nie, je to pro mňa ťažká otázka. Na tým som ešte nepremýšľal. Tak vzhledem k tomu, že ty si zažil mnohá zranění, vážná zranění. Jo. Tak asi samozřejmě teď ten pohled na to je trošku jiný, jo? No tak je, ale na druhé straně ten člověk přijde k zranění a kdekoliv jinde, jako len v tom ringu, tak laická veřejnost se pozrá na to, že stojí proti sebe dva chlapi, kteří se mlátí, takže to zranění tam určitě přijde. Já se na to pozerám tak, že my jsme připraveni na to, že ten oproti nás ide udrieť. Vieme to telo pripraviť na to, že tam bude nejaký úder ako futbalista alebo hokejista alebo v inej hre, keď tam príde nejaký zákerný úder zo strany do uvoľneného tela, tak sú to väčšie a fatálnejšie zranenia ako u nás. Takže hovorím, no ja by som bol napríklad z tohto hľadiska ako človek by som bol rád, keby môj syn sa aspoň rekreačne venoval tým bojovým športom, ale či až tak na takej úrovni ako ja, to myslím si, že je rozumnejšie ako ja. Dobře. Ještě se tě zeptám, vlastně v současné době je, nechci říct moderní, ale je často vidět na různých gala večerech vlastně známá tvář. Viz, Marpo, Rytmus, tak Marpo je samozřejmě beru jako zápasníka, ale Rytmus se tam objevil jako z ničeho nic, samozřejmě se perfektně připravil, v Lucerně se objevil herec Jakub Štáfek, tamhle někde se objevil, na Heroes Gate se objevil zpěvák hiphopové kapely, teď mi to vypadlo, PSH, nebo muzikant, a vlastně... Co si o tom myslíš? Je to trošku někdo, já vždycky, když čtu ty komentáře, tak příště už bude bojovat Krampol s, nevím, Bohdalovou a nemyslím teď Jaromíra Soukupa, jo, ale co ty vlastně tomu, jako, jaký na to máš názor? Protože dle mého to je v naprostém pořádku. Já si myslím, že to jako, úplně v pořádku. Já si myslím, právě, tam neudělají ostudu. Ak potřebují ty lidi, alebo ta širší veřejnost potřebuje naozaj len troška pokopnout k tomu, aby přišli a pozreli se na těch bojovníků. A toto má byť ten kľúč, tak prečo nie? Zobrať tam tých ľudí, ktorí by za iných okolností neprišli sa pozrieť na tých profesionálnych bojovníkov, lebo tie mená im nič nehovoria, tých ľudí nepoznajú a tak ďalej. Ale bude tam niekto z verejne známych osobností, ktorí robili kedysi alebo robia bojové športy
a príde za nimi aj človek, ktorý by za iných okolností nešiel, tak prečo nie? Áno, nech chodia, nech to robia. Ja tomu fandím určite. Ja s tebou v tomhle vlastne naprosto souhlasím, pretože aby se akce, eventy a takové medializovaly, tak se samozřejmě medializují, ty novináři mají zájem o něco nebo potřebují o něčem konkrétně psát. Sám jsem měl v Lucerně Kubu Štávka a vlastně tam zvučil, to jméno, splnilo. Tak využiju, a ještě ano. Jsem byl rád, že jako vlastně neudělali tu, nebo že to bylo vlastně, dalo se to považovat jako vlastně za příjemnou vsuvku. Vlado, to je asi všechno, na co jsem se tě chtěl zeptat. Já ti děkuju moc za rozhovor. Já děkuji. Hodně úspěchů. Děkuji za prodloužitost. Věřím, že tě ještě uvidím v ringu. Je ti teprve 36, že jo? A nebo v kleci. No. To byl Vlado Idrány a my pojďme dál. Já předám slovo své krásné, milé, sličné kolegyni Denise Gudeliové. A je to opět šance pro vás. Dnes soutěžíme o voucher v hodnotě 1000 korun na nákup zahradní techniky od firmy Fieldman. Dnešní otázka zní, jak se jmenoval boxer, který měl nejrychlejší KO v titulovém zápase. Byl to za A. Sonny Liston, nebo za B. Zulany Tete, a nebo za C. Muhammad Ali. Napověda pro vás, trvalo to 11 vteřin. Správnou odpověď ve tvaru A, B a nebo C spolu s vaším jménem posílejte na telefonní číslo, které právě vidíte na obrazovce, anebo na náš e-mail info@sport5.cz. Více informací najdete na našem webu sport5.cz/soutěže. Tak neváhejte a pojďte soutěžit s námi. My se nacházíme na pěší zóně, kousíček od pražského Václavského náměstí před Explore Fitness, kde trénuje Vlado Idrány. Takže pojďme se podívat, jak to tam u něj vypadá. Poté, co jsme zdolali krátkou pasáž, tak můžeme jít vejít dovnitř vedle příjemné paní recepční. A než se dostaneme do bojové části, kvůli které jsme tady, tak se můžeme podívat v prvním patře na perfektně vybavenou kardiozónu a my půjdeme o patro níž. A o patro níž můžeme vidět perfektně vybavené fitness. A zase půjdeme ještě o jedno patro níž, abychom se dostali konečně tam, proč jsme tu, a to je bojová zóna v čele s Vlado Idránym. My jsme konečně tam, kde jsme chtěli být, v minus druhém patře v bojové zóně. Vlado, jsme v rubrice taková prezentace a představování gymů po celé České republice. Dnes jsme u tebe na pěší zóně. Jak to tady vlastně funguje, co se bojových sportů týká? Tak bojové sporty jsou tu postavené na mě. Mám tu nějaké skupinové tréninky, ale všechno většinou si ťahám tak, aby som mal čas na tých ľudí, tak vyslovene súkromní klienti, samostatné hodiny, či už sú tu začiatočníci, alebo mám zápasníkov, ktorí chodia za mnou normálne, tak robím vyslovene len také, no potrebujeme na toho človeka čas, tak sa nedá sa, ten život ma už naučil, že je lepšie mať toho človeka konkrétne na tréningu a pracovať s ním, čo potrebuje ten jedinec, ako mať viacej ľudí. Nechcem tú masu, chcem tú kvalitu, preto robím tak. A já se zeptám, protože samozřejmě tento pořad může sledovat i naprostý laik, třeba maminka 10letého Františka nebo Lojzika. A jak se sem vlastně k tobě jako František může nebo Lojzík vlastně dostat přesně? Je to tak jako, že sem přijde, tady zaklepe, půjde tři patra dolů nebo šest pater, nebo jak jsem to šel? Bolí tady dvě poschodě, ale šest pater. Ne, normálně přijde, v podstatě může si jednoducho si koupit jen vstup do priestorů a jde za mnou dole, takže nic komplikované. A probíhají tady v této bojové sekci i jakoby ten model, myslím, těch oddílových tréninků, jako třeba já v jiných boxernách, mají každé úterý od 5 dorostence, od 4 hodin začátečníky, od 6 závodníky. Jak je to tady?
Mám pár skupinových tréningov v týždni, ale to vyslovene naozaj len tá široká verejnosť, čo príde. No a už čo sú ľudia, ktorí chcú reprezentovať alebo chcú chodiť do toho ringu, chcú ten šport poznať troška hlbšie, tak s tými už vyslovene tie individuálne hodiny. Mám aj malé skupiny, kde mám chlapcov, ktorí chcú boxovať, tak robíme také tréningy, aby to im vyhovovalo. Netlačím to do tých väčších skupín. Ako som hovoril na začiatku, ja radšej sa hrám s tou kvalitou ako s tou kvantitou. No. A jak je to u tebe a s tréninkem žen? Protože samozřejmě hodně lidí říká, ženy netrénuji, nechci trénovat, nebudou boxovat. Jak to vlastně je tady? Protože ženský box nebo ženský, ženy v bojových sportech, myslím si, že mají své místo. A musím říct, že jsem za to i velmi rád. Jak je to u tebe a ženských tréninků? No ja mám niekedy pocit, že mám tých ženských klientiek viac ako tých mužských klientov. Ja v podstate tomu fandím, čo sa týka žien ako aktívne boxujúcich, tak mal som aj na Slovensku ženy, ktoré chodili do ringu normálne po súťažiach. Tu zatiaľ nie, zatiaľ mám len také rekreačné fighterky. No ale mám normálne trénujem aj so ženami. Jseš schopen se věnovat i úplným začátečníkům? Tak já s tím problém nemám, já mám tu historii trenerskou už zo Slovenska, už tam ještě jako aktivní bojovník jsem v podstatě pracoval jako trenér, takisto s začátečníkmi, mám s tím zkušenosti, nebojím se toho. No a co se týká těch tréninků, ono se to tak všeobecně nějak povedat nedá, to záleží od konkrétného člověka. Pro mě nejhorší je, keď mi přijdu na ten skupinový trénink ľudia, a ja dopredu neviem, akí ľudia prídu. A teraz v podstate ten tréning ja musím postaviť na kolene, za 10 minút počas rozcvičky musí byť hotový tréning. Ja preto mám radšej tie skupiny, ktoré mám dopredu nahlásené, viem, akí ľudia prídu, viem, na akej úrovni tí ľudia sú a podľa toho im postavím ten tréning. A tréningům bojovníků, zápasníků, začátečníků, žen a td. Se věnuješ pouze ty tady, nebo ti tady i máš nějaké další trenéry, kteří ti pomáhají? Mám ještě dvou kolegů. Jeden kolega vysloveně len box. Nemá také zkušenosti zápasové, ale má do zkušeností tréninkových, ale robí vysloveně box, boxerské tréninky. A ještě mám jedného parťáka, trenéra, který má za sebou aj majstra České republiky a v postoji v kickboxe a má za sebou historii tréninku, takže aj ten mi ještě pomáhá. A tak viac menej sa doplňame. Tak, to byl Vlado Idrány, dnes již po druhé a Gym Explore Fitness, takže pokud budete mít zájem, kontaktujte hlavního trenéra a můžete dorazit. Na UFC Fight Night v Brazílii si poradil Marlon Moraes s Rafaelem Assunkaem. Hned v prvním kole, když ho nejdříve posadil dvěma tvrdými pravačkami a poté nasadil škrcení, kterým donutil soupeře zápas vzdát. V hlavním předzápase brazilské karty předvedl skvělý výkon Jose Aldo, který otřásl svého soupeře Renata Moicana na začátku druhého kola a následně sérií několika úderů donutil rozhodčího ukončit zápas. Jiří Denisa Procházka bude v dubnu zápasit o titul polotěžké váhy organizace Rizin. Jeho soupeřem bude Kingmo Laval, takže Jirka bude mít zároveň i možnost odčinit prohru, kterou mu Laval uštědřil v roce 2015. Ryan Bader se stal dvojnásobným šampionem Bellatoru, když ve finále pyramidového turnaje těžké váhy ukončil hned v první minutě legendárního Fedora tvrdou levačkou. Nyní tak drží titul těžké i polotěžké váhy s tím, že plánuje obhajobu obou. Tak uvidíme, jak se mu to podaří. Na Bellatoru 214 prohrál favorit Aaron Pico s Henry Corralesem. Soupeře sice nejdřív otřásl, ale po tvrdých výměnách ho pak Corrales naprosto neskutečnou pravačkou poslal tvrdě k zemi. Připravil tak Aaronovi druhou porážku kariéry. Další obrovská senzace se nekonala. 35-letý ruský bijec Sergej Kovaljev ve 12 kolech přeboxoval svého o rok mladšího soupeře a posledního přemožitele Kolumbijce Eleidera Alvareze a vzal si tak nazpět titul v polotěžké váze. Souboj mezi králem těžké váhy Anthony Joshuou a americkým provokatérem Jarrellem Millerem se zdá být dohodnutý a Američan stále provokuje. Dle jeho slov Joshua zbije a následně vezme jeho
matku na rande. Jak toto skončí, uvidíme. Gala večer v Londýně začíná nabírat na obrátkách. Už tak obrovský gala večer těžkých vah, který by se měl uskutečnit 20. dubna v Londýně, doplňuje jedno velké jméno za druhým. Dalším zajímavým střetem by měl být souboj Carlose Takami a Michaela Huntera. A to bylo z dnešního dílu vše. My se ještě na závěr podíváme, co nás čeká v brzké době. 23. února nás čeká opravdu výjimečný gala večer v pražské O2 aréně, kdy se můžete podívat poprvé v historii na UFC v Praze. Dále nás čeká 3. března gala večer amatérského boxu v Poděbradech s pořadovým číslem 7. A 16. března se můžete těšit na Oktagon v Ostravě, ale zároveň také na XFN do Brna. Tak, dámy a pánové, to bylo z dnešního dílu již úplně vše a já věřím, že se uvidíme za 14 dní u dalšího premiérového dílu. Magazín o bojových sportech, to je KO Magazín.